Také naše děvčata mají sportovního ducha. Přesvědčte se sami v naší poslední reportáži. 16.11.2007 a ani ne za dvě hodiny se odehraje zápas dívek ze základní školy Laštůvkova se žačkami ze základní školy Kotlářska a vedlejší ve fotbale. Dívky byly velmi nervózní ze stávajícího zápasu. Dobrý den, nacházíme se před sportovní halou Start v Brně na Lesné, kde se pořádá turnaj ve florbale. Tak já tedy doufám, že vzhledem k tomu, jaký máme družstvo a vzhledem k tomu, že tu máme deváťačky, tak doufám, že vyhrajeme. Dívky se však ještě malou chvíli počkali, než se dostalo na jejich zápas a všechny si prohlíželi zajímavosti celé haly. Myslíte, že jsou vaše šance na výhru? Myslíte si, že vyhraje? Já jsem to řekla i našim děvčatům, že šance jsou minimální, protože základní škola vedlejší je vítězkou každoroční. Laštůvková to jsou atletky pro nás, ty nás mohou uběhat. No a my jdeme čestně se poprat o to, abychom tady zapůsobili dobrým dojmem a holky, ať si ten florbal vyzkouší. Tak, aspoň že tak. Dívky bojovaly o vítězství se základní školou. Vedlejší a Kotlářskou. Dívky doprovázela na zápas paní učitelka Smejkalová. Hra byla zajímavá a nezapomenutelná, dívky se snažily a jejich snaha nebyla nikým zavrhnuta. Zápas s základní školou vedlejší dívky prohrály a poté vykonali fotbalovou tradici. Dívky si dopřávali zasloužený odpočinek. Zatko, prosím tě, teď si odpočí, hrál hodně bohu, Eva chodí místo tebe do té druhé čtverky, potom to nějak proházela. Zápas ze základní školou vedlejší. Dívky sice prohrály, ale ze základní školou Kotlářskou se jim vedl až moc dobře. Základní školu Kotlářskou jsme vyhráli. Vítám rozhodčíma svým spoluhráčům za pěkný zápas. Ale určitě jsem spokojená s hrou, výsledek nebyl až tak přesvědčivý, protože jsme dostali 8-2 od vedlejší, ale s vaší školou, s Laštůvkovou, jsme vedli vyrovnaný boj a bohužel jsme neměli to štěstí a nedali jsme vám gól a prohráli jsme jenom 1-0, což je pro nás pěkný výsledek. Já souhlasím s paní učitelkou Novákou ze základní školy Kotlářská. Holkám strašně moc děkuji za výkon, který předvedli. I s tou vedlejší, která výkonnostně je na tom líp, tak se nezalekli, bojovali. A tady ten zápas s Kotlářskou byl vynikající, protože bojovali oba týmy a vyhráli. Naše holky měly to štěstí pověstné, které bohužel neměla Kotlářská, ale zápas to byl pěkný. Stojíme po skončení zápasu před stadionem a vedle mě stojí členka týmu ze základní školy Laštůvkové. Můžeš nám říct, jak se jmenuješ? Merča. A jak jsi spokojená s výsledkem vašeho týmu? No, tak já si myslím, že to bylo takový normální. Jeden jsme prohráli, jeden jsme vyhráli, takže se to dá. Ježiš, taky světlo. Škoda, že není bílo, třeba takhle zbezpadný. Ale většinou jezdíme tak jako do Ostravy, nebo tak. Návrat do školy také nebyl smutný. Dívky se bavily a měly jistě radost z dobře zahraných zápasů.